Další noc tu sedím sám, mám bar, který tu dávám. Trénuju fouje hard, tak tomu cigo káva. Ničí mě ten lifestyle, pohltil mě rap. Studuju denně, pro vás to školou skončilo, no pro mě ne. Prý jsem nerd, ne, nechci potkávat lidi, nikoho už neuvidím, tak nevolej mi. Jsem vzdálený ve vesmíru, ne na zemi. Far from earth, už jsem byl cíli tak blízko, zase jsem to všechno ztratil, už nemám píly, víš to tolik let. Jedna věc, zmizelo to v minulosti, už to nemůžu mít, tak nechci dál žít. A nikdy jsem nebyl na plese ani taneční, do budoucna se to nezmění. Já nejsem jako vy, jsem asociál, do sebe zavřený a jednoho dne budu ženu, děti mít a nedovedu si to ani představit. 19 let bez holky, pak měsíc s ní a sám další 3 roky, kam směřují moje kroky. Dopadne to tak, že mám pen Mike umře a zůstane jenom odjedám a budu tam, kde jsem byl dávno. Ne, já budu dávno dospělejší než dřív, ale ničím nějak stárnu. Kdybych si dal další lineu, toho všeho zase dosáhnu. Pak bych táhnul ke dnu, nakrmil bednu, říkal jak život vedu v klidu, plnej fetu. Prej potřebuju čas, ale během toho času chátra každej z nás. Otočilo se mi v životě tolik lidí, umřeli, nemají čas nebo nenávidí, takže většinu z nich už asi nepotkám a nakonec zůstávám zase sám, nakonec zůstávám zase sám.